Ano, Ondra vám nyní ukazuje lodní uzel. Teď převádí tesařský. Dopřejte našemu soutěžícímu klidně soustředění. Děkuji. Zkracovačka. Tak, lodní máme na sebou, teď zkracovačka. Plochá spojka. Autíčko. Tak, zkracovačka máme za sebou. Danieli. Daniel nyní předvádí plochou spojku a ne... To je Ondra. Ondra, promiň. Tak. Ondra to proudí. A poslední je u vás na proudnici. Krásné, zatleskejte. To je taková velice netradiční disciplína. Co říkáš, Daro? Určitě, že bych to poměrně naopak velmi složité a tenhle master pozval na ruce, takže ho zvládá naprosto perfektně. Ondrovi se nezaplantaly ruce, naší porotě se nezaplantal jazyk, tak teď respekt, prosím. A tady respekt tomu, že musím fakt pochválit pana trenéra, který cvičí tady ty uzly, protože obdiv. Takový moje kučina zvládá to úplně na jedničku. Tak, potlesk pro trenéry. A já prosím, nakonec. Respekt bych zrovna vzal slova z úst, že jsem taky chtěl pochválit kučinu, že na to, jak je malý, tak to perfektně zvládá a je teda šikovný.